Pěšinka na hraně srázu nad Berounkou je jen pro odvážné, a to my jsme. Neskutečné výhledy do údolí jsou odměnou pro poutníky, kteří se touto stezkou vydají. O víkendu tu potkáte davy pěších turistů, proto je třeba zvýšená opatrnost a především pomalá a ohleduplná jízda. Samozřejmě ideální je vydat se sem ve všední den, to máte cestu jen pro sebe. Cestou po naučné stezce Lipnicovou Doubravou jsme minuli gloriet, neboli altán, jaké bývají součástí zámeckých zahrad. Kousek nad ním byste našli barokní kapličku svatého Eustacha z roku 1697. Pokračujeme po červené značce, která nás zavede k prudšímu sjezdu do údolí, na jehož dně nás čeká vodní nádrž Klíčava. Temnější stránkou hrdého díla socialismu je to, že na její stavbě se na začátku 50. let v rámci nucených prací podíleli řeholníci ze zrušených klášterů. Po strmém stoupání máme teď nadlouho nejdrsnější terén za sebou. Podél plotu Lánské obory směřujeme do Lán. Se 3000 hektary je obora z roku 1713 třetí největší u nás. A pokud nejste kamarádi prezidenta, dovnitř se nepodíváte. Není to však žádná újma. I v přístupném okolí příroda čaruje koberci kvetoucích bylin. A to už se blížíme do Lán, kde leží sídlo českých prezidentů. Zámek Lány byl původně loveckým zámečkem Rudolfa II. A svou dnešní podobu získal počátkem 20. století. Bez kola tu můžete navštívit zámecké interiéry i překrásný park se starobylým skleníkem, stejně jako muzeum TGM, stojící opodál. Rolky, servus! Servus! Tak to bylo to nahlas, že jo? Restaurace Narpa je vyhlášená široko daleko, ale trochu tady podražili, takže jsme měli akorát na hranolky, ale byly výtečné. Jméno podniku se zachovalo z minulého režimu, kdy zde sídlilo papírnictví. Narpa byla zkratka názvu Národní papírny. A teď vzhůru do lesů terénem poněkud rovinatějším než na začátku. Po žluté značce projíždíme kolem několika rybníků. Pilského, Kraclí horních a dolních a Volmanova, pojmenovaného podle místního lesníka. Seznámíme se i se 2 přírodními rezervacemi, údolím Klíčavy a prameny Klíčavy. A zase jsou tu naše oblíbené pěšinky. To už jedeme po modré a červené značce, které nás zanedlouho dovedou až na okraj Rakovníka. Cesta se klikatí mírně zvlněným terénem, hlubokými liduprázdnými lesy. Dálkoví turisté jsou už dnes chráněným druhem. Většina výletů se provozuje do 1 kilometru od parkoviště. A to tady v okolí naštěstí nenajdete. Rybníky tu nejsou tak velké jako třeba v jižních Čechách, krajina je tu prostě jiná. V údolí Krásnodolinského potoka jich dřív určitě bylo daleko víc. Dnes jsou na jejich místě jen zarostlé mokřady. Blížíme se k civilizaci a cesty jsou rovné a široké.
U potoka Skelnohudského byla v roce 1749 založena sklárna, která byla v provozu jen 34 let. Snad nejkrásnější část cesty vede údolím Rakovnického potoka. Z části je tu bohužel vyasfaltovaná cyklostezka, ale aspoň to rychle utíká. Náročným stoupáním podél Pustověckého potoka jsme se dostali do Velké Bukové. Před námi se otevřela celá jižní část Křivoklátska, v dálce s hlubokým kaňonem Berounky. Mineme netradiční rozhlednu z roku 2009 a budeme pokračovat z části z kopce směrem ke Křivoklátu. Ze zarostlé cesty vedoucí podél strmého svahu jsou krásné výhledy na hrad. Ten byl historickým sídlem Přemyslovců. Karel IV. Zde pobýval se svou první manželkou Blankou z Valua. Pokud dáte přednost pohodlí před pohledy z vrcholu do krajiny, můžete z Pustovět do Křivoklátu pokračovat po rovině podél Rakovnického potoka. Ušetříte si 200 metrů převýšení a zkrátíte okruh o 5 kilometrů. Cestou s výjimkou Narpy v Lánech nebylo jediné občerstvení. Taková je tady divočina. Tak si to vynahradíme v kampeličce v obci jménem Městečko. K hradu pak zase musíme vystoupat a ještě na závěr navštívíme vyhlídku u pomníku Karla Egona II. Z Fürstenbergu. Příště se s námi podíváte na Nové Mlýny. To je Lauter rovina. Servus.